Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dnes nadešel čas udělat si opět pulled pork. Zítra máme nějakou menší akcičku, tak bude potřeba nakrmit hodně krků z co nejméně práce. No a taky na to pulled pork samozřejmě ideální. No a protože na Burgerfestu nám některý rozhodčí napsal, že to máme suchý, přestože jsem si říkal, že tak šťavnatý pulled pork jsem snad nikdy neměl, tak jsem trošku pátral. Samozřejmě soutěžící týmy používají nějaký profesionální injektáže, my jsme to tam píchali klasickým vývarem, tak si dneska tu injektáž taky vyzkouším. Je to tohle ta injektáž, napíchám ji zhruba 3 hodiny předem, než půjde maso do grilu, co jsem si tak dočetl, tak by to mělo bohatě stačit. No a tak uvidíme, jak to dopadne. No a pojďme se podívat, mám tady maso, je to asi 6,5 kg i s kostí, není to teda klasická pléc. Je to takzvaný Boston Butt řez, což je v podstatě řez, kdy je tam částečně plec, částečně krkovice. No a je to řez, který se tady v Čechách vlastně vůbec nebourá, takže to standardně neseženete. No ale poptal jsem si ho řezníka, ten říkal, pošli mi odkaz na video, jak se to bourá, a ti to udělám, tak mi to udělal. No a takhle to mám teda připravený a jdu na to. Takže pokud si budete chtít nechat to udělat, dole pod videem zase bude odkaz na to video, abyste viděli, jak se to bourá, případně to mohli poslat svýmu řezníkovi. A já si jdu namíchat tu injektáž. Budu používat tyhle ty americké míry, 1 cup, půl cup a 1/3 cupu. Je to tam tak popsaný, měrky mám, tak proč to nepoužít. Samozřejmě vy, když si to budete dělat, tak nemusíte používat měrky. Ukážem si, kolik to zhruba toho je. Takže má tam přijít 1,5 kapu vody, případně džusu, nebo něčeho podobného. Já dneska použiju vodu, chci ochutnat, jak to bude chutnat s tou vodou. Nebo 1 cup se počítá zhruba 250 ml, takže já to mám nějakých 375. Vodu mám převařenou, vychlazenou, aby nám z ní vyprchal ten chlor. No a 1/3 kapu tam přijde té injektážní směsi. Tady se můžeme podívat, co to obsahuje. Důležitý je, že tam je gluten free, MSG free. Tak aspoň něco, no samozřejmě tam bude určitě něco jiného, nějaký polyfosfáty nebo něco podobného, co zadržují vlhkost v mase, což je věc, kterou běžně dnes a denně jíme v kterýkoliv uzenině, šunce a podobné věci. Tak asi to úplně zdravý škodlivý nebude, je otázka, jestli je to úplně nejlepší. Takže kdo nechce použít tu injektáž, samozřejmě může použít klasický nějaký vývar z kostí. Běžně to tak dělám a samozřejmě chutná to s tím taky skvěle. No a nezbývá nic jiného, než to rozmixovat. No a takhle to vypadá rozmíchaný. Rozmíchal se to opravdu během pár vteřin, takže za mě spokojenost. No a jdem si to napíchat do toho masa. Klasický stříkačku s hodně dírama. A je potřeba tam toho naprat co nejvíc. V podstatě by to tam mělo přijít všechno. Otočíme. Tak mám napícháno. Dělal jsem to víceméně všechno. Samozřejmě něco nám vyteklo dovnitř, tomu se prostě nedá ubránit. Něco mi vystříklo do obličeje, takže nic moc. Samozřejmě
jak jsou ty díry do boku, tak tomu se prostě při tom vytahování z toho masa neubráníte. No a teď to nechám 3 hodinky odpočívat, ať se to tam pěkně nasucá všechno, rozloží tak, jak má. No a pak budu pokračovat a dám na to koření zvenku pěkně. 3 hodinky nám utekly, no a nadešel čas posypat si to rabem, aby to mělo nějakou správnou chuť. Dneska použiju opět tady ten. Je to rab, který jsme zkoušeli na tom Burgerfestu, na soutěži KCBS. Moc nám to chutnalo, tak není důvod to neudělat znova s ním. Samozřejmě můžete si namíchat svůj, můžete použít i třeba Killera, pokud ho ještě máte. Momentálně není v celé Evropě, tak šetřete, bude až někdy z jara. No a dneska použiju ten Kosmos, není tak sladký jako Killer a moc nám chutná. No a samozřejmě potřeba maso osušit. Tak si to takhle vyndáme. Takhle něco mi vyteklo, bohužel. Pěkně to osuším. Aspoň teda od těch velkých, co tam byla ta louže. Zas úplně do sucha to nemusíme, ať nám to koření na tom pěkně drží. Toho Kosmose jsem vám ukázal špatnýho, ten byl na hovězí, takže použiju tenhle ten. Ten je mimo jiné i na vepřový, takový univerzální na všechno. No a ideálně zase s rukavicí. Je potřeba to tam pěkně vmasírovat do toho. Tak jednu stranu máme takhle víceméně hotovou. Tak máme hotovo takhle i z té druhé strany. Počítejte s tím, že na takový velký kus masa děláte téměř půlku té velký pixely. No a nezbývá než chvíli počkat, aby se to koření pěkně přilepilo. Mezitím si dám roztopit grill, aby se nahřál na těch 120 stupňů, při kterých to chci dělat. No a pak to tam vrazím a budu to dělat pěkně přes noc. Vidíte, grill mám připravený, budu dělat zase v keramice, mám tam připravený slow roller, mám nasypaný uhlí, tak dneska jenom jedním podpalovačem. Nepotřebujeme na velkou teplotu, tak nám jeden bude stačit. Zavřu. Vršek si naštohu zatím tak na půl. Spodek taky na půl. A nechám naakumulovat na těch zhruba 120-130 stupňů, protože pak, když to zavřem, tak ono to zase o trošku kousek klesne, vyvětrá. No a budeme pak pokračovat. Vidíte, je to krásně rozžhavený. Dám si tam 4 kusy dřeva, jeden takhle k tomu žavýmu, další někam, kde to nežhne, protože chci, aby to čoudilo postupně celou dobu. Dám si tam víko slow rolleru. Na ten si dám grilovací pánev, protože nechci, aby to kapalo přímo na ten slow roller. To na tom třeba i chytá, myslím si, že to není úplně ono. Dám si tam rošt. Nainstaluju sondy. Druhou si píchnu do masa. Je potřeba si dát pozor, aby se to nepíchlo do kosti. Samozřejmě. To zkusíme takhle. Super. Zavřu. Zreguluju na těch 120. A nechám to grilovat pěkně přes noc. Myslím si, že můžu jít v klidu spát.
těch 6 hodin to na těch 120 bude krásně držet. Samozřejmě nastavím si alarm, kdyby to přelezlo třeba 135, tak aby mi to začalo řvát, aby mě to zbudilo. No ale myslím si, že to bude v klidu, že to nepřeleze a že se v klidu vyspím. Tak se uvidíme tak za 6 hodin. Máme druhý den, 7:45. Maso je v grilu 7,5 hodiny, no a krásně se to dělá. Aktuálně je v mase 67-68 stupňů. Noc byla klidná, bez problémů, spal jsem celou noc. Jediný problém byl trošku na začátku. iCommand neumí, aby alarm byl v rozmezí, třeba když by to spadlo pod 100 nebo by jelo na 130, tak jsem tam dal pro jistotu ještě bezdrátovku Meter, která to umí. No a tam mi najednou začal hlásit, že je tam 150, 160. No říkám, to je nějaký divný, protože iCommand ukazoval furt 120, který jsem tam nastavil. No a tak jsem se na to šel podívat a opravdu v grilu bylo nějakých 150. Zkoumal, no a tu sondu, kterou jsem k tomu dal, tak jsem jí dal moc blízko k masu, ne, že by se úplně dotýkala, ale prostě jak to maso bylo úplně ledový, mělo 2 stupně, tak to evidentně tu sondu ochlazovalo, protože když jsem jí přidal o kousek dál, tak to začalo ukazovat tak, jak má, a začalo ukazovat 150. Takže na to je potřeba si dávat pozor, aby tam sonda nebyla blízko masa, protože pak to všechno je špatně. No a tady na grafu vidíte, že to jelo krásně celou noc. Trvalo teda skoro 4 hodiny, než to z těch 150 spadlo na nějakých 120, 110, který jsem tam pro jistotu nastavil potom, aby to nebylo moc. No ale jelo to krásně, spal jsem celou noc, tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Wow, myslím, že je to naprosto super. Vypadá to nádherně. Tak si vyndám sondu. A jdem si to sundat. Koukněte, paráda. No a použiju texaskou berličku a zabalím to do aerobalu. Pěkně to takhle přendám. Ještě vyndám tu meter sondu. Postříkám to jablečným džusem. Se nám tam udržuje pěkně nějaká vlhkost ještě. No a zabalím to. Otočím to o 90 stupňů. Zabalím to po druhý. Tak ho nádherně máme připravenou. Píchnu zase meter sondu. A můžu s tím zpátky do grilu. Připíchnu si tam i tu druhou, ať jsem v klidu. Grill zvednu na 130, no a pojedu do nějakých těch 95 stupňů. Počítám, že k obědu by to mělo být, kolem 12. nebo 11. by to mělo být. A na 12. můžeme servírovat. 11 hodin uteklo, sonda hlásí hotovo, 95 stupňů, to je ta teplota cílová, kterou jsem chtěl dosáhnout. Tak si proto pojďme. Vyndám si sondu, tu bezdrátovou tam nechám, přes tu můžu pak dál monitorovat, kolik je v tom teplota. A rovnou to strčíme do termoboxu, zavřem a nechám to tam aspoň hodinku odpočívat, protože je potřeba, aby se to všechno rozleželo, vcuclo zpátky a další procesy, které je potřeba, aby tam proběhly. No a zhruba za tu hodinku to budeme porcovat. A jdu se podívat, jak dopadlo uhlí, kolik ho tam zbylo. Nasypal jsem tam zhruba 3 kg, tak se jdu podívat, jak to dopadlo. Sundám si rošt, pánev,
Víko od sourodu. No a koukněte na to. Uhlí tam zbylo ještě celkem dost. Velký kusy. Nevyhořelo to. Tak to zavřu. A nechám to vyhasnout. A uhlí, co zbyde, tak samozřejmě použiju příště. Jsem docela překvapen, zůstaly tam tak kilo uhlí, tam podle mě minimálně zůstalo, takže jsem spálil něco kolem 2 kg uhlí, v nákladově 50-60 korun, takže super. A teď nezbývá, než počkat zhruba tu hodinku, než se to odleží a budeme porcovat. Utekla hodina a 3/4, nechal jsem to tam díl, protože potřebuju to odvízt na akci, tak ať to vydrží co nejdýl úplně horký. Aktuálně je tam 88 stupňů podle sondy, takže furt vařící. Ten termox to samozřejmě úplně luxusně drží, takže na tohle je úplně výborný. No a pojďme si to vyndat a natrhat. Koukněte, jak se z toho hulí. Opatrně, ať tam nevytečou ty šťávy. Vyndám si sondu. No a jdu to pěkně vybalit z toho alobalu. Úplně super. Koukněte, šťávy je tam taky dost. Tak to pěkně vyklopím. Vyndáme si kost. Úplně krásně to jde. Samozřejmě je to vařící, tak ideální vzít si na to nějakou termorukavici. Koukněte, úplně fantasticky to jde. Úplně to rozhrabu úplně krásně. Hleďte. Takhle fantasticky mám natrháno. No a samozřejmě je potřeba nějak to servírovat. Samozřejmě už jsme si něco ukazovali, burgery, bulky, takže samozřejmě můžete odzkoušet cokoliv. Já tím, že to budu dneska převážet, tak to za chvilku zabalím. Jenom to ochutnám. Jedna báseň. Krásně ochucený. Ta injektáž tomu dodá úplně super chuť. Samozřejmě úplně podobnou uděláte i tím vývarem s nějakým kořením. No ale co se musí nechat, je to teda hodně šťavnatý, hodně vlhký. Opravdu ta injektáž to tam udrží nějak víc. Samozřejmě v tom bude nějaká chemie, která to dělá, protože jinak si to nedovedu představit. No ale za mě spokojenost. Tak to je dneska vše. Pište do komentářů, jak se vám to líbí. Případně, jak vám to chutná, co jste vyzkoušeli novýho. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu ahoj.